květnové dopoledne. Sešli jsme se, aby jsme zhlédli zápas 27. kola první a třídy AM Gnol Královéhradeckého kraje, kdy domácí FK Náchod B na svém hřišti Bělovci přivítá soupeře SK Roudnice. Soupeř dnes přijel v této sestavě. Takže soupeřová sestava. Z 29. gólman Ruml Jan. Poli 4 Novotný Miloš, 5 Bárta František, 6 Koušník Denis, 7 Černý Josef, 10 Vítek Marek, 11 Pospíšil Vojtěch, 13 Cuberka Miloš, kapitán týmu, 14 Kučera Tomáš, 15 Houser Patrik a 16 Obermajer Richard. Náhradníci 21 Hopko Miroslav, 8 Tomáš Josef, 12 dostal David a 17 Vladeka Vojtěch. Funkcionáři týmu hostí jsou vedoucí týmu pan Koufník Petr a trenér Klapka David se svým asistentem panem Koufníkem Denisem. Domácí FK Náchod B dnes nastoupí v této sestavě jako gólman s jedničkou Kuba Kubeš. Poli s trojkou kapitán týmu Dan Král. 4 Kuba Rorbach, 5 Michal Kos, 6 Štěpa Donát, 8 Tomáš Bareš, 9 Matyáš Lorenc, s desítkou Kamil Máriuš Kudasjevič, 11 Adam Šesler, 12 Kuba Procházka a číslo 16 má na svém dresu Honza Fenc. Na svoji šanci budou čekat na lavičce náhradníci s dvojkou Jaromír Lubas, se sedmičkou Matěj Hipšman, se 17 Tomáš Vejprava a s 18 Petr Novák. Vedoucí týmu domácích je paní Gita Machačová a jeho trenérem Jarda Vejprava. Hlavní pořadatel dnešního zápasu je pan Luděk Hanzl a na všechno, nebo aby všechno proběhlo vše tak, jak má, bude dohlížet trojice rozhodčích. A to jako hlavní pan Pavel Žák a jeho asistenti Jiří Turek a Josef Petru. Můžete se za mě podívat, jedno. A jeho postav, tak se podívám. Podívej se. Koukej. Koukej. Lebo stále!
V zápasu vidíme první gól Čílího hostující hráč číslo 11 Vojtěch Pospíšil. Thank you.
bože, nemyslejte. Thank you.
Pojďme!
Go!
Písku, ahoj. Jdu. Thank you.
Nebo chleba je tam, tak chce, letiško. A housku vidíte. Tak pojďme teďka. Pojď tady si takhle sedneme. Gracias.
Tak tady už je normálně, jo, smluvuje. Oce, koukej, to je, víš, jak to je oce, ty vole. Samozřejmě, že to bylo do ruky. Jak neviděl? A umí se stane. Černý svíně tady zase jdou řádě, kurva. Jak to tam bylo? Jak to tam bylo? Natáče, to já půjdu s ním. Chvíli nám hvist hlavního rozhodčího pana Pavla Žáka ukončil první poločas, který skončil 0-1 ve prospěch hostů, to znamená SK Roudnice nad Labem. Jak to hraje, tak to tam...